Tak ahoj, já vás všechny vítám u dalšího videa a je tady zase nová omalovánka. Tak jdeme na listování. Tentokrát je to omalovánka Magic Huts od Mie Quinn. Ještě takhle do začátku podotknu tyhle ty kloboučky. Mě tak jako docela zaujaly, tak jsem na ně taky zvědavá. Listujeme společně prvně, tak uvidíme, jestli budou tak krásný i ty ostatní, tak jak krásný je máme tady na té zadní straně. Jo, náhled je super za mě. Klasika, ta omalovánka stejně silná jako ty předchozí. Já bych řekla, že tam, že Mia má vesměs stejný, tak a teď se na to mrknem, dívejte, jsem mu neměla otevřenou. Otevírám teďka takhle poprvé a už tady jako vidím dost průšvih, no, protože to, jako co s tím udělám. Jo, špatná, prostě špatně vyrobený kus. A toto teda jako zažívám poprvé. Jo, ještě se mně nestalo, abych měla takhle zdeformovanou s prominutím omalovánku. Jako úplně nevím, co s tím udělám, no, protože jestli ho tady nastříhnu a zkusím ho tam nějak jako jestli to tam tak půjde. No to je tak jako, já bych to tak jako nejradši. No nevadí. Nějak se s tím poperem, ale toto je prostě to je neštěstí v omalovánce. To je na naštvání s tom. Takže já úplně nevím, jako jak vám teďka můžu ukázat. Aspoň takhle. No toto já jsem naštvaná teď úplně, fakt. Ale zkusím si to nějak sama zapravit, jestli to půjde, nebo jestli to půjde zaříznout trošku to, jako, když to takhle jako zastříhnu a tady trošku jako naříznu, jestli půjde jako upravit, aspoň aby se dala otevírat, no, protože takhle to, jako takhle nemůže být. No, tak pojďte mrknout. Tak to jako, tohle člověka nepotěší. Každopádně ty obrázky jsou krásný. Tady je ten grayscale malinko tmavší než ta předchozí. Ale fakt malinko, řekla bych tak jako tón dva. No, by mě zajímalo, jestli máte třeba někdo tuhle omalovánku, nebo jestli se vám stalo, že už jste se někdy setkali tady prostě u omalovánek s tímhle problémem, který teď tady jako jsem vám ukazovala. Každopádně ty kloboučky jsou krásný. Snad to půjde nějak spravit. No to je. Joj, no. Oh, jsem naštvaná, na tohle jsem fakt naštvaná. Ale obrázky krásný. Když už teda, tak by měli aspoň jako kontrolovat prostě tady tu výrobu, aby jo, já si myslím, že jako přece, když to tam někdo jako nechává někde vyrábět, tak tam musí mít nějakýho kontrolora nějaké kvality, nebo já nevím, jak to funguje, jestli to tak funguje, nebo ne, ale no. No, tak.
Jdem se kochat radši. moc pěkný. Bude velká výzva udělat každý ten klobouček jiných těch odstínech barevných. Jo. Ty jsou tady hodně ty krystaly. No, ty budou taky pro mě taková jako to výzva. A jinak jsou krásný. Zase to bude chtít hodně udělat ty noční, takový to osvícení. Moc pěkný. Tady je gnomík ještě. A máma tady dokonce i nějaký podmořský. Já jsem si říkala, že by tady třeba jako chyběl z podmořského světa nějaký. A on tu? Vážně tak je. Krásný. Myslím si, že moc fajn. I kdybych teda měla přimhouřit oko a třeba ty první čtyři, jak jsou z toho začátku, jakože špatně utvořený v té omalovánce, je tam ta vada. I kdybych je třeba měla oddělit anebo vynechat, tak si myslím, že tady spousta je dalších těch obrázků, který to tak jako vynahraděj. No, trošku je tady takový prazvláštní ten ptáček. Tady mu chybí oko, má zobák, tak jako jaksi. Ale ono jako, když to tak bereme, tak jako já ho vesměs jako můžu tady pak klidně nějakým způsobem zamalovat. V tom grayscale se to ztratí. A nebo si ho upravím podle svýho. Hlavně, že tady ti stěžejní takový, jakože jsou tam pěkně. Jo, takže jako člověk tam asi nějakou chybku prostě vždycky někde najde, ale... A další podmořský. Toto je taky krásný. Tady už to potom vloženě láká fakt jako ty křídílka udělat jako do toho třpitiva, jo, aby prostě třpitili a zdůraznit je ještě. Tohle je taky moc hezký. Krásný. Takže koho lákají kloboučky, určitě koukněte. Mia teda už tam má těch omalovánek taky takovou slušnou nabídku. já teda nemám úplně všechny. Vybírala jsem si fakt jen ty, které mě zaujaly, které se mě líbily nejvíc. Teď tam byla i někde na internetu ukázka na další dvě. Jedna byla s gnomíčkama, čistě jen gnomíčci. A jedno bylo jakože něco na způsob 100 plus 1 a mělo by to být nějaký ten výběr z těch všech jejich
dosud vytvořených omalovánek. Jo, takže kdo chcete, tak určitě mrkněte. Já teda jsem gnomíčkům jakože odolala, pak se k té druhé, jak jsem říkala, že je to ten výběr, tak jsem si říkala, že zbytečný pořizovat se ještě výběr, když takhle vlastně mám od těch mých vybraných po omalovánce, že jo, tak pak je zbytečný mít to dvakrát ty obrázky. Zaujala mě tam ještě něco, jmenuje se to tuším Fantasy World, teda Fruit World, nebo tak nějak. Je to zase s ovocem. A pak ještě jedna taková kde jsou zase, tak jak všude, tak jak třeba z těch kloboučků a nebo z perel a prostě ze všeho ostatního, tak zase světy ze stromů, jo, vyrůstající. Ty jsou taky moc pěkný. Nad těma jsem uvažovala. Uvidím, jestli se pro ně rozhodnu. Kdo jste neviděl, tak strašně pěkný jsou i ty zvířátka v plechovce, jakoby. Jo? Zvířátka, nebo jo, zvířátka prostě vystupující z plechovky, nebo prostě ve světě v plechovce. Taky stvárněny. Moc pěkně. Ty jsou taky moc hezký. Teď úplně jako neprozkoumávám detailně chybičky, to bychom u toho mohli hledět jako a u každého obrázku tak se jako pozastavovat. To spíš na mě tak jako vystupuje i potom, jak vlastně člověk začíná tvořit ten obrázek. Takže tak. No, už se blížíme ke konci posledních pár obrázků. To je skvělé. Takové hodně vánoční. Líbí se mně tady ty chajdaloupky v tom takový, jakože taková jak ruská tématika. Jo, a my jsme teda na konci. Tak jo. Takže to bylo listování omalovánkou Magic Huts. Pokud se vám líbila, zaujala vás, mrkněte. Za mě i tahle je moc pěkná, moc fajn. A tak to dává, každý ten obrázek dává takovou tu trošku pobízí k tomu vybírání různých odstínů na ty kloboučky a tak. No. Jediný, co teda, tak ta vada mě tam vadila hodně. Jo, ten defekt. No, tak jo. Tak jdu ještě jednou. Doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně. Budu se těšit zase příště. Ahoj.